Takže ten vzpřímený set není důležitý jenom pro dechová cvičení, ale je vlastně pro nás důležitý pro pocit volného dýchání. A pokud jsme schopni udržet vzpřímenou polohu i při pohybových aktivitách, tak se nám o to snáze dýchá. Další cvik, který budeme mít ukázku, je poloha takzvaný tygr na břiše. Co tímto cvikem můžeme ovlivnit a taky jak ho správně provést? Je to velmi jednoduchý cvik, vychází z jogových cvičení. Ta poloha na břiše je výhodná, protože se nám prodýchá zase trošičku jiná část plic. A v této poloze, kdy máme jednu horní končetinu a jednu dolní končetinu, jakoby my tomu říkáme nakročenou, tak se aktivuje právě ta dolní hrudní oblast, aktivuje se bránice pro dýchání a to rozvíjení hrudníku do stran je právě v té dolní třetině hrudního koše pro nás klíčové pro optimální dechový vzor. A je to cvik jednoduchý, relaxační, můžeme ho právě využívat i po ukončení cvičební sestavy pro závěrečnou relaxaci, nebo pokud vykonáváme nějaké aktivity v domácnosti náročnější a zadýcháme se u toho, tak se můžeme do této polohy na chvíli uložit a prodýchat. Je dobré to udělat na obě dvě strany a tím nastoupit rychleji relaxaci a ovlivnit právě brániční dýchání, které je důležité, jak už jsem říkala, pro ten optimální dechový vzor. Důležitá jsou také protahovací cvičení. K čemu ta jsou dobrá? Pokud budu mluvit o protahovacích cvičeních ve vztahu k dýchání, tak jsou velmi důležitá, aby právě některé svaly nebyly zkrácené a nedělaly nám už špatnou nebo neoptimální polohu hrudního koše. Často právě pokud držíme ramena dopředu, když to teď ukážu na sobě, tak máme zkrácené prsní svaly, zejména krátký prsní sval. Navíc, když mám ramena vysunutá nahoru, mám zkrácené zdvihače lopatek. A pokud v této poloze bych měla provádět zase dýchání o větším objemu, tak to nebude úplně pro nás jednoduché. Diváci si to zase mohou zkusit, když zaujmou ten správný zpřímený set, jak se jim volně krásně nadechuje a když si naimitují to, že si dají ramena nahoru, dají si je dopředu, a zkusí se v tom opět pomalu zhluboka nadechnout, tak zjistí, že ten nádech nejde vůbec o takové hloubce plynulosti, že je to mnohem náročnější. A pokud nám takto drží hrudník zkrácené svaly, tak my nemůžeme právě optimálně dýchat a může nám to dělat takový pocit nedostatečného nádechu. Tak proto je důležité umět si tyto svaly protáhnout, uvolnit, aby právě ten hrudník pěkně klesl do té své správné polohy a mohl se dobře rozvíjet při dýchání. Zvládne takováto cvičení člověk sám doma, třeba si pustí na i vysílání teď váš komentář k tomu, nebo je důležitá přímá supervize odborníka? U pacientů, kteří měli lehký průběh covidu a neléčí se pro žádná jiná onemocnění, měli dobrou kondici předtím, než onemocněli, tak si myslím, že to cvičení zvládnou bez problému provádět samotní. Doporučila bych jim, aby ta cvičení prováděli před zrcadlem, aby právě mohli pozorovat to, že jsou schopni udržet tu správnou pozici, nezvedají třeba nadměrně ramena při nádechu a mohli mít takovou svoji zpětnou vazbu přes to zrcadlo. A u jedinců, kteří měli těžší průběh této infekce nebo se k tomu ještě léčí pro nějaká chronická onemocnění, tak tam bych vždy doporučila konzultaci minimálně s ošetřujícím lékařem, které cviky jsou pro něho vhodné a pokud přetrvávají dechové obtíže, tak je optimální mít plicní rehabilitaci se supervizí fyzioterapeuta. Vedle těchto dechových cvičení by člověk měl taky zařadit vytrvalostní aktivity, tak jaké například zvolit, jak dlouho by měly trvat a na co konkrétně mají působit? Co se týče vytrvalostních aktivit, tak bude to různorodé, protože se budeme vždycky odvíjet od toho, jaká je současná pacientová kondice. U těch pacientů s lehčím průběhem, jak už jsem říkala, je dobré se postupně navrátit k pohybovým aktivitám, které vykonávali. Může to být svižná chůze, může to být jízda na kole, jízda na rotopedu, běh. U pacientů, kteří měli těžší průběh nemoci, tak ten návrat do těch
pohybových aktivit bude pomalejší, nicméně můžeme začínat chůzí po bytě, chůzí okolo domu. Velmi se nám osvědčily i rehabilitační šlapadla, což jsou takové mrňavé, přenosné, dalo by se říct, rotopedy v uvozovkách, kdy to rehabilitační šlapadlo si může jedinec dát v sedě k židličce a může šlapat jakoby na kole, může si ho ale také dát do postele a dělat to cvičení v leže. Může to rehabilitační šlapadlo využít i pro trénink horních končetin. A důležité je, aby právě při jakémkoliv pohybovém tréninku si jedinec hlídal pravidelné dýchání. Výdech by měl trvat zhruba o dobu déle než nádech. A toto, když si ze začátku hlídáme, tak nám to hodně pomůže, aby právě ten dech při pohybových aktivitách byl plynulý. Co se týče té délky té pohybové aktivity, tak začínáme z toho, co zvládneme. Důležité je vnímat své tělo, vnímat projevy. A u jedinců, kde třeba už za 2-3 minuty se objeví nějaká dechová obtíž, vnímají, že to dýchání se stěžuje, tak je dobré zařadit takzvaný intervalový trénink, kdy po určitou dobu vykonávají tu pohybovou vytrvalostní aktivitu a potom si na chvíličku buď úplně odpočinou a provedou dechová cvičení, a nebo právě mohou dát část té aktivity o nižší intenzitě. Známý je třeba indiánský běh, kdy se chvíli běží, chvíli se jde rychlou chůzí. A začínáme z toho času, který zvládneme. Ve chvíli, kdy se začnou objevovat dechové obtíže, únava, bolest svalů, tak je to známka k tomu, abychom ten vytrvalostní trénink přerušili, odpočinuli si, eventuálně se k němu vrátili. A je dobré číst i své tělo. Ve chvíli, kdy vnímáme, že opravdu už je to na nás moc, tak to tělo poslechnout, ukončit tu vytrvalostní aktivitu a třeba další den nebo obden se k ní postupně vracet a postupně ji prodlužovat. Říká expertka na plicní rehabilitaci Kateřina Neumannová. Paní docentko, moc vám děkuji za rozhovor, za vysvětlení. Mějte se pěkně, nashledanou. Děkuji za pozvání a ať se vám všem hezky dýchá. Nashledanou.